Toto máte rovno toto? Máš počet? Nemám. Máš? Jo, máš to dobrý. Skoro bych tu trošku postavil na malý pod zpátku. Cože? Už máš jenom jedno kuličko. A černá je dobrá? Ano. Tady taky dvě a jedna spadla. Mirku, pak si vyměníš, jo? Jo. No. Jak se to nabije, tak tady máš taky dvě a jednu. No? Dej sem tady ty nabity, dej sem tady dole. No ne, tady jenom dvě a jedna. Dobrý. A tam se to nabijají. Tak se nabijej, tak se nabijej. Budete se dívit v květnu, je to 9 let. Takže příště už to bude 10. Ale za tu dobu nejenom, že jsme zestáli o 10 let, kteří je to vidět, už je 10 žádná míra. Ale Bohuž, vy jste vyrostli. Ne, teď to říkám do těch hladností. Děkujeme. Vy jste vyrostli, protože ani jste si uvědomovali za 10 let,
vy nejste nahodili divák, vy jste divák permanentní, to znamená, chodíte, máte měřítka, víte, kdo je lepší, kdo je horší, co se líbí, nelíbí, a my to máme těžší a těžší. Ale přesto je to pro nás zdrovějáky tak trochu svátek, protože vždycky tady to brnění, ty prste, já jsem se dokonce přesvědčil, že vy chodíte dokonce vybavení kukátkama. Takže vidíte ten chod, vidíte ten cest, ale nicméně, jak jsem říct, minulý týden jsem se díval v televizi na program Gen, a tam to bylo Jožkovi Černý zpěvákový podluží, a on řekl jednu úžasnou pravdu. Oblíkal, to jste to viděli, možná je dáte za pravdu, oblíkal se ta jeho žena ostrojí a on říká, dneska hrajeme doma. Dneska je to těžší, že blbě s tím on to jim nevadí, ale mašinička byla blbě. A tuto zkušenost se mám já tady taky. Před třeba 5 lety, já nevím, teď přesně mě zastane jedna paní třeba, řekněme Dvořáková jmenovat nebudu, protože si nesmírně váží. A říká, pane Srta, já chodím na ty dechovky, bylo to 10 dní po koncertě. Já říkám, pan to jsme rádi. Ale já bych vám chtěl něco říct, tak povídejte, vidím, že to nebude o chvále. Pane Srta, já dobře vidím, co mi za to dodali, to dám. Tu maši, kterou máte dole, máte rozstřapenou. A já říkám, dneska možná je tu. A já říkám, děkuju za to. Takže dlouho jsem začal, moje to žena, která je to možná taky. Říká, Ježišmarja, co to říkáš, to je moje ostuda. Ale je to tak. Proto si vás vážíme. A teď už to konec meditací. A co vám nabídneme? Tak samozřejmě, protože je ta doba žadověk už 2,60, tak spousta těch dobrých titulů si připomeneme. A loni přes půl roky, když jsme vydali CDčko, tak tam budou i nový tituly. Takže teď první na půdě zrovna zveme prvního hosta a budou dneska hosté. Prvního hosta, který natočil tuto skladbu, která je stará možná 15 let, 20. A není to nikdo jiný, že člověk, který nejvíc proslavil žadověky. Pane Šukov, ve skladbě Alky Králové, ale to stává slovo. Netrusuj, co netrusuj. Nelituj, pane Šukov. Netrusuj, kde ty věci, nelituj. A druhá písnička je zpívá Slavíček. Ten sdílný žadověk. To není tak dávno, když se dělá skupou. Nebyl na světě nikoho kromě nás dvou. Když muzika hrála, já si jen tiše přál, aby se na mě měl pozvat. Oh,
tady určitě vystupujeme, s vámi se známe docela dost, i když ne vždy víme, jak se kdo jmenuje. A jsme rádi, že autorka těch dvou následujících textů, kteří mají žadověci na pultě, s manželem tady určitě sedí, byť není problém, co je na místě, ale tady sedí a máme dvě písničky, její dílny, dva texty a je v ní vidět, že jak má ráda tento kraj, jak má ráda svoji rodnou vesničku a tyto písničky jsou od sebe 6 let. Takže ten první valčík, který napsala, se jmenuje Vesničky malebné a píše o Těmicích. Já nevím, jestli znáte, co to je, takže to asi budou Těmičáci. A tato písnička tak byla pojata krásně, že oni opravdu Těmičáci, když jsme tam teď nedávno hráli, to mají za své, a je to nádherný text, na kterou hudbu udělal kdo to udělal? Laďa, Petr, já jsem zvykl kapelník, ale vidím, že to je přemýšlený. Laďa, Petr a tu druhou muziku udělal zeněborský, pijovský, zeněborský. Takže, ta nová písnička je polka, ta je napečená současně na té ryšku, kterou si můžete koupit, a ten mladší jsme natočili před 5 lety, když jsme měli 65. Takže vesnice, Těmice, kdo to neví, tak je tady, já jsem se to otevřel na internetu, severně od Břence 5 km má 900 obyvatel a jmenuje se teprve v roku 29 Těmice. Předtím to byly Těmice, ale co je důležitější, mají tam vládne král. Starostovci je Karel Klár, král možná je tu. Takže vidíte, všechno o Těmicích víme, když ještě ty dvě písnička byste viděli, jako láskou se dělají písničky o tom, co máte rádi. Thank you.